Ahoj, holí, zdravím se, Begonky, a tohle je náš další díl z naší série klasického Minecraft světa. Jak už jistě poznáváte, tak jsme opět tam, kde jsme, dá se říct, v minulém díle skončili, akorát tu máme tyhle síčáky a já jim zase asi vypnu obtížnost, protože vidíte, že tamhle máme zombie a tamhle creepery, kteří se topí, no zkrátka a dobře, nic moc příjemného, protože to není zapojené. Takže dáme options a peaceful opět. Já doufám, že to pochopíte, že tady to by opravdu jiným způsobem provést nešlo. Ale, a samozřejmě šlo by to, tak já bych je zablokoval, oni již by tam nechodili, ale hrozně by to lagovalo a to si nikdo, ale opravdu nikdo z nás nepřeje. Tudíž my se dáme do toho, co jsme v minulém díle začali, už jsme opravdu moc omezení sklem, protože máme dva staky a půl a tady máme sandstoneů stack a půl, dá se říct jenom, takže nás čekají opravdu veliké trable, pokud se to nějakým způsobem nevyřeší. Ale OK. Takže, co my uděláme, tak to je to, že se tady přeskáčem takhle sem a pomalu první ze všeho začneme to zapojování už tak trošku nějak dělat. Teď se potřebuji nějak dostat dolů. To bude taktéž zajímavé. Tady dám blok. A pust mě nahoru, prosím, prosím, chci nahoru. Tak nechci nahoru, prej nahoru nepůjdu. Ale potřebujeme zapojit tenhle piston, tamhle ten piston a ten piston, který drží tamto síťáka a je napojen na ty pressure platey pro zombie. Tudíž, jednoduše a prostě skoč, hlášikula. Takže potřebujeme teďkon jenom tady vylejt vodu a všechno připravit. Aby řekl pravdu, tak se v tom strašně špatně orientuje a mám takový pocit, že když teďkon spustím vodu, tak se mi rozbije veškerý koleje, se mi rozbijou. Takže to bude krásné, pokud se mi to nepovede. Skoč. Tak, výborně. A vlastně ty pressure platey jsou zde. Takže, věc, kterou já můžu udělat, je naprosto jednoduchá a nebudu muset se nikam slaňovat. Napojíme to takhle odsaď přes redstone torčky. Redstone torčky bych měl mít připravený, ano, tak též, že mám, taky, že mám. Takto. Oh. Tam koukám, že to má nějaký problém s... Počkejte, to budu muset vymyslet, potřebuji nahoru. Máme žebříky? Nemáme žebříky. Ale vypadá to tam na nějaký... proč je tady redstone torčka, jen tak bajdo oko? Dobré, mě nevadí, ale jen tak, že tam překážela. Tak, tam musíme dát z největší pravděpodobností sklo, aby to nevodilo. Tady ten trapdoor přichytit na trošku něco jiného. Takže, jak mi to tady provedem? Takto. Oh, to nebylo v plánu. Tak, teď vylezem tady nahoru. A tady s to skopem. tak přesně ne. Přesně tak ne. Doufám, že to stihnu, mám sekerku, výborně. Takže tohle si vemem. Šup. Dávej. Už se skoro topím. Dej mi to. No tak, když už... No, tyjo, to bylo akorát. Doufám, že to nezahučilo dolů a že to mám v inventáři. Tak, hopla, výborně. V inventáři to doopravdy je. Takže tohle jsme vyřešili hodně dobře. Tady zatím by měla být ta torčka někde. Spíš tady. Ano, tady. Takže tam dáme sklo jenom. A pod to taky sklo. Takže to bude takto, aby to nevodilo a ten trapdoor připneme sem. Výtečně. Tohle bylo těsný. Tak jo, takže i přesto všechno by tam nějakým způsobem padat měli. Uvidíme, jak to dopadne. Tak, dobře, tohle bychom měli teda, takže se můžeme vrátit k tomu zapojení. Zatím si tady udělám takovej provizorní schůdek, který pak samozřejmě rozbijem. Takže takhle bychom měli napojený. Teď toto potřebujeme napojit na tamhle ten redstone pomocí negace. OK, tady fakt budu mít asi velký, ale opravdu velký problémy s blokama. Takže, hop, uvidíme, co to udělá. Takhle se to spojí, to je paráda. A my se potřebujeme dostat až k támhle tomu pistonu. A ten musí být znegován. A jelikož to tady máme pravděpodobně v obráceně, vlastně tohle je výstup. Takže tenhle výstup nemůže být tak, jak jsme ho udělali. Proč se přepínáš? Sakra. Dávaj.
Dobrý, to potom spravíme. Ten výstup musí být takto. Tohle dáme pryč a toto uděláme asi nějak takhle. Tak a ano, tohle by mělo fungovat tíže. Se přepne. Ne, že já to dělám tak úplně složitě, já jsem úplně hloupý, abych to tak nějak hezky řekl. To stačí přeci takto. Tak, ani tenhle tam nemusí vlastně být. Tak a napojíme to sem přesně. Takto. Ano, takhle je v defaultním stavu. A my potřebujeme udělat to ještě trošičku jinak. Je mi jedno, že to nebude hezký, hlavně, že to bude fungovat, že ano. To asi všichni chápem. Tak a takhle se vlastně do toho bloku by to mělo jít. Pro lepší funkčnost. Samozřejmě takto by to asi s největší pravděpodobností taky fungovalo, ale tohle bude jistější. Tak, teď to napojíme takto. Výborně. Tak a teď si zkusím šlápnout na pressure plate. Jo, a zatáhne se, takže už tam můžeme dát vodu, protože jakmile sem vstoupne zombie, tak se to automaticky spustí. Takže to je paráda, tohle tady můžu takhle nechat, abych ji případně mohl zabít, kdyby bylo potřeba. Tak, tam dáme vodičku, voděnku a jdeme na další zapojení. Teďkon potřebujeme, aby tamhle ten piston se při šlápnutí na pressure plate aktivoval. To bude asi dosti zajímavé. Nebudu vám lhát, mám z toho docela obavy, jak se mi to povede zapojit, protože nevím, co je tady nad tím blokem a budu se asi muset teďkon vrátit nahoru. Tak to třeba tak, držte mi palce, ať vše zvládnu. A jo. Hop, hop a hop, tyjo, tady to je fakt neuvěřitelně nepřehledný. Potřebuju tento piston, no já můžu přes toto. Takže, takto. Takto. A teď si potřebuju označit nějakým způsobem ten blok. Jo. Co já asi udělám, takže tohle rozbiju a naleju si tam vodu. Tady by nemělo být pode mnou nic, ano, takže nic nero... Ne. No, takhle to dopadlo ještě dost dobře. Co si budem povídat? Takže jaký je to blok? Druhej od tady z toho. Takže tenhle. Výborně. Tak. Tak. A tohle rozbít. Ne, já se topím. Ups. Nic, já to rozbiju z druhé strany. To bude přece jenom jistější, že nikam nezahučím aspoň a bude to fajné. Počkej, pust mě. Tak. Ano, teď je to správně. Ale přijde tam ještě jedna torčka. To je důležitý podotknout. Já se vrátím teď kudy teda. Puste mě domů, sičáci. A tudy můžu. Tak. Výtečně. Výtečně. Teď odstraníme ten blok a budeme to asi muset ještě jedním způsobem znegovat, aby to vydrželo v této fázi. Tady na tom není redstone, že ne? Ne, není. Výborně. Tak, dávaj. A sem přijde torčka. A tady bude muset být ta negace, jak již jsem říkal. Takže já bych to udělal asi jednodušejc a úplně prostě. Sem, tady bude blok a tohle asi nemůžu rozbít, že ne? Ne, můžu. Můžu, výborně. Tak, počkejte. Takto a takto. Tady bude torčka a ta bude napájet tu druhou torčku. Takto. Neštvi mě. Počkat, já tady strašně blbě se pohybuje. A je to znát. A já mám takový dojem, že tady to je špatný blok. Počkejte. Jo. Ono to má být tak totiž. A to už se mi nechce rozbíjet. Ono to je na druhém, že jo? Jeden, dva, ono je to na tomto bloku. Pozor. My to máme špatně. Ono to má být až zde. Poslouchejte. Ano, to se musí přehodit. Přesně tak. A takto, tak jak, v jakém stavu je to teď, nyní? Nyní je zasunut, ano, to je správně, takže to je další piston a teďko ještě vyvedeme pomocí druhé strany redstone torček, vyvedeme ještě jeden, takže to je, tady je sněhulák a tam je prostor. Tady by měl být prostor. Ano, výborně, takže takto.
Takto, hop, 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 by mělo být dobře, sice to je negovaný druhou stranou, ale to mě netrápí. Tak, my se vrátíme nahoru, kudy, sakryš, puste mě domů, já tu jsem jenom jako host, já vám pomáhám zapojit elektrotriku, nebo co to vlastně vůbec je, to je jedno. Tak, jo, tudy, a my se potřebujeme dostat tedy tímto směrem. Takto. Takto, ano. A teďkon, aby to bylo znegováno, tak to uděláme takto. A sakra, počkat, takto. A takto. Ne, sakryš. Výborně, to skoro bylo už. Ten piston musí být v základním stavu. Tady to by mělo být vypnuté. Jo, a napojíme to tímto způsobem. Tak. Teď si tam stoupnem. A ne, pozor, my to máme ještě trošičku špatně. Teď to je správně. Teď to je výtečně dobře. Tak, tohle je správné zapojení. Takže já si myslím, že v tuhle chvíli, já tam budu teda ještě nějaké věci předělávat, ale pro tuto chvíli by to mělo být hotové. Takže my jdeme odstranit těch pár. A je, my jsme zapomněli na kočku. No nic, každopádně do této fáze by se nám měli všichni dostat a já se to můžu přepnout tedy. Dáme to na hard, ať to jede naplno. Tak, sem patří blok a sem nepatří. Tak. Velice přijdou kamarádi. Tak, uvidíme, jak to dopadne. Tak co, už se spawnujete, pánové? Mám tu pro vás přichystanou past. Nic, já počkám chviličku, až přijedou. A jakmile se do toho dostanou, k blížší, oh, pardon, já se omluvám. Až se dostanou kousek k nám a blíž k tomu našemu cíli, tak je zachráním. Koukám, že tamhle to tam je úplně zbytečně. Tento blok celý. Tak. A takto by to mělo být zapojený správně. Že? Tak, pavouci, jo, ptali jste se mě strašně moc, kam půjdou pavouci. Jak vidíte, tady se vydám takhle nahoru ještě. A ukážu vám jednu věc, na tu jste se hodně ptali. Takže vlastně tady, oni budou asi hořet teďko. Je, já tamhle nemám ještě vodu. Počkejte, rychle, rychle se musím dát vodu. A pak vám to ukážu. Tady bude voda. Takže, pavouci, ty vidíte, že všichni se sjíždějí tady v těch místech. Zombiáci, skrýpři a tyhle všichni spadnou sem dolů a pokračují v cestě, ale pavouci jdou tímto směrem. Takže zombie, ta je výborná, ta by nám měla zaujmout pozici tady za dveřma, právě zde. Jak vidíte, jde na svoje místo. Tak, dostali se tam teda dvě. Jo, já jsem ještě nezapojil tenhle pistol. To nebude zas takový problém. Ale jak vidíte, všichni jdou tam, kam mají. Až na to, že tedy... Počkejte. Zombie tam nechoděj, to je zajímavý. To budu muset opravit. Že by neviděli toho... toho villagera. Počkejte, tohle dáme pryč, dáme sem takhle sklo. Villageři by se měli třídit a skeletoni by se měli střídit. Tak skeleton uvidíme, jestli půjde tamhle. Jo, paráda. A jsem mrtvej a skočil nevím kam. Oh, bože můj, nic, tak já vás vypnu a jdu se tam vrátit a uvidím. Takže zatím. OK, tak jsem tady. Našel jsem vše až na ten meč, dobré. A, on je tady, výborně. Tak já už jsem myslel, že jsem ho ztratil a už jsem byl smutný, ale teď jsem veselý, protože jsem opět našel. Každopádně vzal jsem značky a ještě jsem to tady dole trošičku předělal. Tady vidíte, že jsem přidal značku a tady jsem ubral všechno, aby ty skeletoni, teda skeletoni, aby ty zombie viděli ty potvory. OK, takže tady to by to mělo být jinak všechno v pořádku, že ano? Tady odsaď budu moc bezpečně koukat, vodu tam máme a nemáme zapojený jeden piston a to je na ty zombie. To je tento, ale jak jsem říkal, ten půjde zapojit úplně v klidu, protože jenom tady takto... Ne, ne, zabili mi sněhu Lajda. Ne, nezabili, dobré to. Ne. Tak, tady jenom napojíme takto redstone a vlastně pokud se... Počkejte. Já jsem to zase udělal špatně. Tak, a pokud se tato redstone torčka rozsvítí, tak se zapojí i tento piston. To uvidíte za malý okamžik, takže jakmile na to šlápne, tak to bude v pořádku. Jak vidíte, teď je první pavouk.
oni se v té 1.3 opravdu bugují, už aby to opravili, protože vidíte, že vypadávají z mapy a koukejte, tamhle se portuje nahoru, je to hrozný. A tady ten pavouk, až jakmile sem vleze, jakmile ho tam dostrkají nějakým způsobem, šup, vlez tam, sičáku, vlez tam. Jakmile tam vleze, jestli tam vleze, tak vlastně on proplave a tamhle spadne někam zahučí dolů. Bude všechno v pohodě, všichni budou spokojení. No a zbytek teda půjde tak, jak má. Každopádně tomu pavukovi se nějakým zázračným způsobem podařilo nespadnout. Takže my mu trošičku pomůžeme. Samozřejmě to musíme udělat tak, aby na nás nemohli útočit ostatní zombie. Zombie, sičáci. Spadni dolů, nebo zemři. Zemřel jsi, vybral jsi to sám. Tak a vidíte, že už chodí tak, jak mají, až na tohle pavouka, tyjo, ty pavouci, aha, on je tam špatný prout, to musím opravit. A teď prošel jeden konečně už. Takže pavouk plave, plave, plave a tam spadne. Ale my se budeme teďkon zajímat spíš o tuto část, jak vidíte, creeper stojí, on ho strčí, zombie vyskočí, šlápne, všechny pistony se zasunou, on je dole, středem pozornosti, tady budu muset být opatrný. Tak, ou, ou, umři. Tak, creepři nikam nejdou a zombie jedou špatným směrem. Jak je to možné? Počkejte. Měli by toho villagera vidět. Ale oni se od něj rozeběhnou pryč? Protože oni tam vidí tu cestu. Aha, takže co jsem si myslel, že je vlastně lákačka pro creepry, tak vlastně není. Tak, ta zombie tam hoří, to není dobře. To není dobře, tam musím přidělat takhle bloky, aby nehořela. Snad neumře. Tak. Creepři nás teďko netrápí, ty se třídit určitě nebudou. Já tady bych neměl stát, protože když přijde skeleton, tak se mrtvej. Jo, zase tamhle ty pavouky budeme muset nějak vyřešit. Tak. Zemři. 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 Tak, všichni teď napadají dolů. Tyjo, těch je. OK. Tak, a vás tady zatím nechám, pánové a dámy, protože to potřebujeme otestovat. Takže všichni v pořádku, ano, já tam nepůjdu. Jo a zombie je hořej, proto se o nic nezajímají. Tamhle ta zombie a už chodí tam, kam mají, až na tu jednu, protože hořejí. OK, já pak ještě nahoře prodloužím tamhle ten výklenek, nebo zkrátka dobře tamhle tu věc, která vlastně zabraňuje těm zombíkům a všem sičákům, aby umírali. Jedou další. Oni jsou seklí. Já budu muset na ty platformy přidat jednu důležitou věc a to, aby se tam nespanovali pavouci, takže to bude pak víc v pohodičce, když to řeknu tak. Ale skeleton, tyjo, těch koně, ježišimara, těch jde. Tak, uvidíme, creepři se třídit nebudou, to víme. Tak, ale zombie by měla jít. Když ona bude zase hořet a uteče prvním směrem, který ji napadne. Ano, šla za tím, za správným. A skeletoni už by se taktéž měli třídit. Kam jde skeleton? Ano, jde sem. Kam jde další skeleton? Ten šel sem. Ono, na tohle se opravdu nedá spolíhat, protože tam není ta platforma. Tudíž, oni vlastně panikařejí a někam běhají všude, jenom ne tam, kam by měli. A takže já teďkon půjdu. Oni mají problémy všude, tady má být sklo, tyjo, ale taky. Tak. Potom by neměli být schopni plavat, a oni jsou schopni všeho, to už je neuvěřitelný, to potom opravím, těch se zbavíme. Ale v tuhle chvíli já se vydám tamhle na to, abych tady ty všechny bloky prodloužil. Tudíž, já vás na chviličku vypnu a uvidíme, jestli to bude fungovat. Já jsem to testoval v kreativu, tam to šlo. A jsem zvědav, jak to dopadne zde tedy. Takže OK, jak to tady je? Jo, tady to začíná. Takže oni se budou vyskytovat. Takhle zde. Hele, pavoučku, co ty tu chceš? Počkej, vyndám si na tebe luk. Kam jsi šel? Kamaráde, to si nezvykej tohle. A schoř, tak, výborně. No, oni chodí tudy, i když tam jsou ve vodě, tam by jim to moc vadit nemuselo, bohužel vadí, takže udělám takhle tu jejich cestu, aby na ně nesvítilo, tak, výborně. A teď jdou tímto směrem, tady taky, takto. Vidíte, že chodí tam, kam mají, tak schválně, kam půjde tahle zombie? Tak, zombie. Výborně, jde za villagerem. Takže zombiáci fungují, za to jsem rád, takže to jsme opravili.
Tak a teďkon tady budu muset teda dodělat tu platformu. A jelikož nemám moc bloků, tak to musím dělat takhle úsporně, že to třeba ani nebude hezky vypadat, ale zase to bude fungovat. A to je pro mě v tuhle chvíli nejdůležitější. Takže takto, takto, to je celý pod střechou, výborně. Tady taky, když budou zombie, aby nehořeli. A pak tady samozřejmě skeletoni, kteří tam třeba nechtějí jít, už jenom kvůli tomu, že tam právě je sluníčko, po kterým oni hoří, že jo. Takže to se jim nelíbí a snaží se tomu vyhnout, jak jen můžou. Ještě sem. Tak a došly mi bloky, takže já to udělám ze dřeva ten zbytek. To už není takový problém, takže dřevo. Hop, hop, toho máme velké, opravdu velké množství. Tak, vyskoč. O, lak. Maj bože, to bylo dobře řečeno. OK, uděláme to ještě takto. Tak. Udělám to prostě takhle a máme střechu. To je hlavní prostě teďkon, aby to aspoň trošku fungovalo, nebo spíš aby to fungovalo úplně, to se časem může samozřejmě změnit a vyměnit. OK. Takže skeleton teď tam šel. Mám ještě živý ty sněhuláky. Jo, střílej, dobře. Vidíte, už i skeleton teď končel do správného místa. Jídlo. Tady mám jídlo. Tak. OK, tak uvidíme, jak to dopadne teď. Jo, oni jsou tam zase ty pavouci. Takže vlastně pak vám ještě ukážu v závěru dílu, to udělám ještě dneska, jak se vyvarovat tomu, aby se vám spawnovali pavouci, dokud nevyřeším, co s tím. Hlavně nesmí vystřelit žádný skeleton, aby vlastně neodbouchnul creep, aby netrefil creepera a ten nebouchnul, že jo, to by nebylo hezký. Každopádně s těma pavoukama taky dřív problémy nebyly, tady je všechno komplikovaný. Tak, jdete dolů, výborně, takže skeleton, zkouška. Creeper, ten je jasný, ten se třídit jako nebude, ale skeleton by měl. Takže skeleton, jde, zombie jde, skeleton jde. Takže výborně, tohle funguje, teď to vypneme, jdeme chytit kočku. Kočku chytneme v džungli a džungle by měla být hned tady kousek. No, výborně, tamhle je džungle. Škoda, že tam nemám vodu žádnou. Hned by se vše dělalo líp, takhle musím pěšky domů a teda domů nahoru a potom uvidíme. Takže zapojení redstoneový vám teda ještě jednou řeknu a ukážu, kudy se tam dostanu. Pusťte mě dovnitř. Takže, hop. Jo, tudy to nepůjde, chápu. Takže, tamhle je to zombiácký místo. Hele, co děláš? Vlez dolů! Co to sakra je? Ví to někdo? Pusťte mě pryč. Tak, počkej, bože můj. Tak. Prosím tě, na čem to stojíš? A ježi, já jsem hloupej. Jsem hloupej, on stojí správně. Já plaším zase. Vidím problémy tam, kde nejsou a tam, kde jsou, je nevidím. Tak jo, sem dáme třeba tohle, to není důležitý. Sem spadne ten zombiák a tudíž vlastně aktivuje tenhle redstone. Tady ten piston je vlastně zpočátku negovaný tak, aby byl vysunutý, tudíž drží tu vodu. Jakmile tam šlápne zombie, vyšle signál, ten piston přestane dostávat energii a zasune se, tudíž voda vyteče. V tu samou chvíli jde vlastně pod tady s tím vedením takhle redstone a pomocí redstone torch výtahu do tady z toho pistonu jde vlastně v ten samý moment se vyšle energie a ta energie vysune ten piston, tudíž oni už tam další zombíci nebudou skákat. No a to samý jde pak do tady z toho pistonu, do tady z toho pistonu, který je zpočátku vysunut, tady vidíte negaci, ale pokud se tam šlápne zombie, tak v tu samou chvíli, jako tyhle předchozí dva pistony, se vlastně ten redstone signál obrátí, tudíž se tento piston zasune. A v tu samou chvíli, ještě na tuto redstone torčku je napojen jeden redstone signál, který tady ten piston vysune a tudíž zombie nemůže skákat a pro snowgolemy je jednoduše hitovatelná. OK, tohle si myslím, že by jako introduction takový stačilo. A já se teďkom přepravím do džungle, nachytáme tam, prut si musím udělat, ježiš, Mariana, ten jsem vám nezapomněl, dejte mi prut. Udělám si prut a budu muset nachytat
aspoň 11 ryb, aby chytil jednu kočku. A další věc, která bude potřeba, tak je samozřejmě truhla, protože mi bylo porazeno, teď nevím od koho, myslím, že od nosíka, nebo od nosíka, ano, že oni se občas sportujou, tudíž by bylo dobrý, kdybych pod ně dal čestu. Takže jo, já se teďkon vydám do té džungle, no a jakmile nachytám dost ryb, tak se půjdeme vydat za tím sičáckým ocelotem. Ouky, douky, mňauky. Tak jo, já se s váma pro tuto chvíli loučím a za malý okamžik jsem zpátky. Ouky, mňauky, čauky, ruky, gonky, zpátky je teďkon hojky. Tak, každopádně, chytám tu ryby, mám jich asi 7. Asi 7, koukněte, a přesně 7, výborný tip. A teďkon teda ještě asi tak 4, ale co se musí nechat, takže to už je rychlejší, než to bylo před tím novým pečem, že už to netrvá tak dlouho, i když zrovna teďkon čekám už nějaký pěkný úsek času, to je jedno, prostě dlouho jsem čekal na tu rybu a nezabrala a potřebuju už jenom 4, tak doufám, že prostě ještě 4 rychle zaberou jako těch předchozích 7 a půjdu už si chytit toho ocelota, protože jak víte, tak to taky není žádná sranda, že to taky docela trvá a já bych to docela rád stihl dneska, tak šup, zaber rybo, šup, nech se chytit, a ne, tak ne no. Šup, kousni do toho, šupity šup, kousni do navijáku, teda do navijáku, do háčku, možná předtím kousala do navijáku, proto jsem tě nechytil, není tu větší hloubka někde, OK, tak šup ale, už to mám dost a jde po mně pavouk od někať, šup, zaber, že bych vás rušil, když plavu, děláte legraci, prostě zaber a je to. Tak počkej, já vlezu sem, budu ještě chvilku pokračovat a aspoň jednu rybu chci chytit na kameře, tak šup, zaberte už. No tak, prosím, ryba teď, ne, to ona jenom čukla, musíš zabrat pořádně, abych ti vylovil, teď, ne, bože, to chytám velryby nebo co, šup, co, proč? Oni vůbec nespolupracují, oni se nesnaží ani. Tak teď počkám. Teď zabrala. Ne? Počkat, co s tím je, když jsem chytil 7 ryb takhle. Prostě potopil se splávek, chytil jsem rybu. Co je za problém? Dělej, zaber. Rybo, třeba bude stačit 7 ryb na chycení ocelota. Jenomže najít ho, to bude zase pain. Tak počkejte, tak ještě jeden pokus, když nezabere, tak jdem chytit ocelota a bude. Šup, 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 šup. Teď zabral, kašlu na to, jdem chytit to celota, 7 ryb je dost. Tak, jdeme na to. Oceloti, gonky jde, neschovávejte se, dostanete nový domov, budete strašit creepery, to je biznis. Jú, ale tady to je nějaký pěkný, au, promiň. Tamhle bylo celot? Ne, to byla kytka, ale tamhle je prase. Ne, au. Tyjo, ale to zas než najdu ocelota, to bude pain. Vy víte, jak to chodí vždycky. Jak mě se vyhejbají všichni. Jasně, prase na stromě, tady je možný všechno. To je v zimní krajině, prase a ještě na stromě. A ještě místo kvákání mňouka. No to je. Ocelota potřebuju. Potřebuju na nějaký vyšší strom, abych se rozhlídl. Pak zahlídnu ocelota a chytím ho. Ale já to udělám asi za kamerou, protože už jsme u 30 minut a rád bych dneska aspoň to otestoval, tudíž bych byl rád, kdyby jsem dneska toho ocelota chytil a tohle bylo těsný. Kdyby ho chytil a vyzkoušeli jsme si to hned, ale jelikož jsme na 25 minutách a kdybych tady teďkon s váma takhle hledal toho ocelota, tak by se to strašně dlouho renderovalo a mě by to zase nebavilo. Tudíž vás teďkon vypnu, chytím ocelota a pak to budeme otestovat, nebo respektive najdu ocelota, chytím ho na kameru. Tak jo, já vás teďka vypnu a za malý okamžik jsem zpátky. Koukejte, vidíte tam ten buk, ten jsem našel. Tak tam je načetlej asi víc čanků, to nebude jenom jeden. A vidím tam do podzemí, ale nic moc zajímavého tam není. Ocelota zatím nevidím, tamhle vidím akorát naši trapku. A já budu teda dál hledat, když tak si zase ozvu, takže zatím. OK, zase naskok zpátky, tady vidíte, jak je ta jedna trojka krásně zabugovaná. Že prostě nenačítají se čanky a
je to nepříjemný. Když je zajímavý vidět takhle, a už se načet, když je zajímavý vidět takhle dolů, tak přece jenom bych upřednostňoval, kdyby to fungovalo všechno tak, jak má, a nebyl s ničím problém, jako tomu bylo dřív. No a byl by zkrátka dobře klid. Každopádně oceleta jsem stále nenašel. Já počkám do rána a pak budu pokračovat v hledání, takže zatím se opět mějte, další takový střih bude. OK, tak jsem zpátky. Teď jsem tady někde zahlídl kočku. A slez jsem ze stromu a snažím se jí najít. Tady jsou dvě. Viděl jsem dvě kočky, pusť mě zpátky, já odešel jsem kočičky. Můj bože, konečně. Já jsem se tady strašně moc trápil. Tamhle je třetí, takže já celou dobu tady běhám tam a zpátky, už ani nevím kudy domů. A najednou najdu prostě tři kočky. Tak jo, tak počkat, opatrně. Pojď sem, čičáku, podívej, co mám. No tak, pojď sem, já mám rybičku. Půjď a půjď a počkej, tam ta čič. Hele, koukej, koukej, co mám. Podívej se, podívej. Ho, pojď sem. No, neutíkej, počkej, teď se zastavím. Pojď, pojď za mnou, no pojď. Honem, pojď, já si tě ochočím. Pojď, ani se nehnu. Co mám udělat? Opatrně. Už je moje? Ne. Buď moje! Huf! Huf! Můj bože, pojď se mnou, kočičáku. Budu ti říkat... ne. Rambo. Jsi Rambo. Tak jdeme. Teď najít cestu domů. Kde jsou ty koleje? Tam tím směrem někudy. Tak, OK. Já se připravím s tímhle kočičákem domů. A jdeš? Čičino, pojď sem. Doufám, že nebudeš furt něco chtít jíst, protože jinak tě asi zabiju. Tak, a já potřebuji najít koleje a dostat se zpátky do zimního biomu. Já jsem mám takový dojem, že jsem ušel fakt pěknou dálku. Každou chvilku se určitě zase bude stmívat a tamhle jsou koleje. Výborně. Mám bloky, kterými se dostanu nahoru. Bloky, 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 bloky. No, použiju sklo, jako já to chci mít za sebou už. Pak mám ten minecart, takže se dostaneme i nahoru. A jo. Potřebuji teď hlavně se dostat zpátky na moji trať. Čičáne. Kočičá, já ji ztratil. Já tu kočku ztratil. Kočičáku. To si děláte legraci. Jako ona se mnou nebude, vždyť by se měla portovat, vždyť jsem jí nedal na to, aby seděla, vždyť jsem jí dal, aby běžela. Ah, výborně. Chyběl jsi mi Rambí, jo, Rambí, to je pěkný jméno. Rambítko. Tak, tamhle nahoru, ale tady vylezu na tohle, na co jsem předtím, ale já nevím, kterým směrem, asi tam tím, že nad nějakou podobnou věc jsem skákal předtím. OK, kudy se dá líst nahoru, tudy třeba. Tak, vylezu úplně až nahoru. No a nahoře, budu nahoře. To dává smysl. Hop. Oh, tady se nedostanu. Sakra. Tak. Kočičáku, ty se za mnou portneš až nahoru, tak neplaš. OK. OK. Šup, pusť mě. Kde jsi? Kde? Jej slyšel mňoukat. Tak, výborně, tamhle se potřebujeme dostat. OK. Tak, bude to tady ošklivý, ale to potom, až budu mít někdy náladu, zbořím. Doufám, že se sem na mě portne kočka a zabije mě, protože do mě nabourá. To by si zkusila jenom jednou. Nic, každopádně, dostal jsem se zpátky. Zpátky, dojedu do zimního biomu a uvidíme se tam. Je to ještě dálka. Takže zatím, aby jsem to nenatahoval. Tak dobře, jsem tu, ale kočička se za mnou ne a ne portnout. Jednou mě zastavila na railu při cestě, protože se přede mě portnula a já do ní najel. Každopádně sem se jí nějak nechce. To budeme muset samozřejmě nějakým způsobem vyřešit. Mám ty, kočko. Fakt, tu kočičku by to chtělo, protože už bych to tedy, jak víte, všechno rád otestoval, aby byl klid. Ale jí se fakt nějak nechce. Což je dost frustrující. Tamhle akorát ještě budu muset zadělat tu vodu, aby nezamrzala. Ale ještě nezamrzla. Ale takhle by brzo zamrzla, i když ona je nad tím, pravděpodobně blok nějaký. Počkejte, jak je to tady. Jo, tohle nemůže být, že by tady skákali. Ani tady by to nemělo být. Tak, ale kočka furt nikde, takže jsem zklamán. Víc než zklamán. Asi... Počkejte, já zkusím vylézt tam nahoru, jestli za mnou nepůjde. Protože tam je víc prostoru. Vím, že na skle se asi nebude spawnovat. Předtím, když jsem ji chytal, tak jsem dokonce přepnul na hard, protože už jsem nevěděl, proč se mnou zkrátka nechce jít, ale nakonec jsem ji našel. A
Teď jsem tady na velký ploše a ona furt nikde. Čičino. Kde jsi? Nic, tak já tady pár věcí zkusím to obskákat, projít, jestli ji tady někde nenajdu a pak budu zpátky tedy. Jo, tak to. Takže tady není, na druhé straně není, dole není, nic. Za chviličku jsem tu, až se tady objeví a uvidíme, co se dá dělat. Tak, konečně se portla, rychle sedni, nikam nechoď, stůj a čekej, já vám vysvětlím, co se tady vlastně stalo. Tady v tom bloku, než jsem portla do tohle bloku a potom nešlo na ní kliknout a spadla dolů. Potom, jak spadla dolů, tak jsem myslel, že je mrtvá, a najednou se objevila tady v tom bloku a zase na ní nešlo kliknout a pak se rozeběhla a spadla sem dolů a pak asi 3 minuty nic a najednou se tady objevila a konečně si sedla. Takže teď koní, došťoucháme sem, počkejte. Oou, to nebylo v plánu. Nic, dáme tam dirt, to je v tuhle chvíli úplně jedno. A sem dáme teda tuhle čestu a na tý ona bude. Počkej. Jo, ještě asi udělám, ale tohle. Stůj, teda seď. Tak, aby tam nespadla. Šoubnu tě sem. A tady budeš, OK, jasný. Tady budeš a my to jdeme otestovat, konečně. Tady stůj a buď a nic nedělej. Teda, jenom zahání creepy samozřejmě. Tak jo, tady vylezu opět, takto, tak jo, paráda, to jsem přesně chtěl, vlastně ne, nechtěl, OK, tak snad už to pojede, takže tohle rozbít a rychle na to, já vás vypnu, počkám, až všichni přijedou a budu zpátky, tak OK, takže už za náma něco jede, tamhle dolů, všechno by teďko mělo být plně funkční, tak uvidíme, jak to dopadne. Držte tomu palce, protože strávil jsem mu to hodně času a doufám, že to pojede. Jo, tam zase bude zlobit ten pavouk, ten jsem ještě neudělal toho pavouka, nevyřešil. Pavouku, jedeš? Čá, přesně tak. A tady plav. Vidíte, on je tam špatný proud, tam se to bude muset posunout o jeden blok. A uvidíme teda pak, ale teďka v tuhle chvíli to bude teda asi zlobit. A Skeletor první, výborně. Ten by tam měl stát a, tady už jede zombie. Do tebe takhle bouchnu, dovol, nech se bouchnout. Počkej. Tak, teď by tam měl vplavat. Ne! Huf! O můj bože, to bylo těsný. Ha, rychle, vrať to tam. Tak, ten tady bude stát. Skeleton i zombiák, nebo měl by tam stát. Ano. Tak, a zombie. Ta skočí do díry. Tady teda hoří. Tak, ještě jedna to stihla. A už plavou, už ho hitujou. Tak, a kočičku tam máme. Ten by se měl zbláznit a utíkat. A výborně, výborně, takže tohle funguje. Tak, to je paráda. Zombie, ta půjde za náma. Výborně. A ještě skeletona. Vypadá to, že by to mohlo fungovat. Tamhle se nespawnují teď, proč? Tak jo, plavete někdo? Potom se zbavíme těch pavouků a bude všechno fajn. Máme zase zlobí pavouk, jak vidíte, můžete názorně vidět. Jo, tyjo, tak jsem rád, že to teda zatím, nesmím zakřiknout, tak zatím to jde. Jo, tady ten zombiák tam nechce jít, protože tam není. Počkat, tohle není vůbec dobrý, protože, jo, je to dobrý, on se tam nedostane. Uf, já jsem selek. Tak, zase zombie. Ta půjde do tady z toho sběracího místa. Tak pojď zombiáku, neboj se toho. Hele, koukej, jaký je tam krásný villager. Pum. Tak jo, a teda ještě rád bych toho skeletona, jo, už jich je tady hodně a tady oxiduje zas pavouk. Pavouk, pavouku neoxiduj. A výborně, tak už jdou. Běžte, tak já potřebuji hlavně toho skeletona a uvidíme. Takže poslední test naší trepky, pokud bude skeleton tam, kam má, což znamená sem doleva, tak je plně funkční. Já jsem neodstranil ty, jo, odstranil, výborně. Takže vidíte, třídění funguje. Všichni skeletoni doleva, zombie doprava a creepři, jde ještě nějaký creeper? Nejde náhodou creeper ještě nějaký? Odejď, kša, tak, OK. Teď půjdu ještě creepři, ještě jednou se kouknem, že ty creepři opravdu fungují a na tu kočku reagují. No a máme hotovo, pak už jenom sběrací místnosti pořádně pořešit, takže tady skeleton půjde sem. Ano, jde, creeper půjde sem. Lekni se už ty kočky. Počkat, oni nepadají tam, kam mají. Oni nemají plavat nahoru.
Jo, teď si ji všim, tamhle jsem čel špatně a teď si ji všim. Ono jim to chviličku trvá, ale mělo by to fungovat. Já tu kočku ještě možná pak trošku šoupnu dopředu. Každopádně, funguje to a já už vám poděkuji za shlédnutí, protože už opravdu jsme na tom strávili zase z času jak blázen, hlavně za kamerou, chytání všeho možného, trvalo to. A pro tuhle chvíli se s vámi tedy rozloučím. Poděkuji vám za shlédnutí, takže opravdu moc děkuji za shlédnutí. Doufám, že se vám tato epizoda líbila, doufám, že zanecháte koment, like a případně odběr. No a že se uvidíme u dalšího dílu, protože to bude napínavý a teda dáme si asi oddech od megaprojektu v příštím díle, ale potom už to bude fungovat jednoduše a klasicky. A to sice tak, že budeme dělat ty separovací místnosti, které budou fungovat automaticky, což se vám bude, doufám, líbit. No ale tohle už je pro dnešek opravdu vše. Takže ještě jednou moc krát děkuji za shlédnutí a zase u dalšího dílu. Ahoj!